blížil, on stále nevěděl, jak se s ní zblížit. Poslal jí dopis, obsahuje popis jejího těla. Buď večer bděla, ona však nesměla, je zájemný těžší, než manželství kyselé. Promiň, nezřeším, srdce mu puká, tu badur si brouká, tohle píseň ti to nosí, teď už jí dej budoucnosti, píši ti dopis online. Skončí, středověk na mě křičí.